výchově učíme děti od těch nejmenších let vztahu k lidové kultuře, ke kroji, k písni, k určitému lidskému projevu, který souzní s tím, co nám zanechali předkové. A soubor čerešničky je tím nejmenším. Do něho chodí už děti, které jsou žáky mateřské školy. Ten soubor se jmenuje Čerešničky, má už za sebou 46 let své činnosti. Takže rodiče těchto dětí, nebo ti, kteří vlastně byli před nimi, ti první, to už jsou dneska padesátníci, a dneska je tady pořád o mladina. Čerešničky, pojďte ukázat se. Thank you.